každý jede pod nož. Konečná tak cesta. Ne, ona pojede zase zpátky. Nebo ona tam do toho narazí. Ne, to nemůže. Dojela, má závodu, pojede zpátky. On proběhl, já už jde zpátky. Pojďte na další. Ho, tady je les. Takhle dlouho. Ona jela pod mostem. No a ten most se jmenuje Viadukt. Tady je nějaký písek. No, písek nějaký. Hm. Tak,